Ve dnech 13. až 15. května roku 2022 se uskutečnilo již pořadí 5. klání dětského rybářského potěru Sedlnického rybářského spolku na Skaličce. Tato vodní nádrž na Přerovsku se stává jakýmsi druhým domovem, ve kterém se sedlničtí rybáři cítí jako doma. Po jejich rodné Bartoňce rádi zavítají právě na tuto vodu, což nám potvrdil i provozovatel zdejšího rybolovného revíru. Ten je zaměřen převážně na onu rybářskou klientelu. Sedlničáci nebrže jako už skoro domácí? Já bych řekl, že tady v tom měřítku, jak tu jezdí s těma dětma, tak ano, v podstatě to už je součástí každoroční. Ano, a ty se vrací i vlastně dospěláci. Oni se vrací i dospěláci, vrací se i na pobyty, rodiče s dětma. A jako já si myslím, že za mě jako, že to je dobře, že to je správně. Vlastně jezdíme už na nějakém 5. rok a tak dále, tak vlastně ti rodiče se to velice oblíbili a prostě jsou tady i o prázdninách, třeba i před prázdninami tady jezdí se zachytat, protože to je vlastně soukromý sportovní revír, že? Takže může chytnout bez povolenky, samozřejmě státní povolenky, může tady si zaplatit povolenku a může tady chytat. Musím do dálky a pak ty prdě, dobrý! Rybářský kroužek mládeže pod vedením obětavce a setcaře Zdeňka Hrybňáka si sedlničtí rybáři udržují již 7 let. Na Skaličku si jich přišlo zasoutěžit všech 11 členů systémem chyť a pusť, tak, že se sčítali velikosti ryb dohromady. Zúčastnilo se všech 11 dětí z kroužku, přivítali tady toto tento pobyt velice krásně, líbilo se jim tady a já si myslím, že je to takové zpestření každodenního života. Celá akce se uskutečnila pod vedením dospěláckého dozoru, protože na logistické zajištění soutěže ještě děti nemají potřebné znalosti. Jaký potřebuji někde vypadnout? Z toho jenomže tebe to baví, víš? No, ale potřebuji též na čerstvý život. No a aby i stravovací podmínky byly pro ně vytvořeny co nejlépe, zajistili si pořadatelé již osvědčené kuchařky paní Lenku Šimurdovou a Marii Žabenskou. Děti tak mohly nabít pocitu, že mají domácí stravu, stejnou jako od maminky. Já musím říct, že holky vzhledem k tomu, že už tady taky jsou nějaký ten pátek, tady jezdí na ty závory, tak jsou fakt sehrané a dělají to dobře, takže kontrolovat nemusím fakt nic. Ještě je na zdravé stravě. My je rozmazlujeme, ale to úplně moc. Pan Vilém Skalický ví, o čem mluví, protože produkty z jeho masospracující firmy Gourmand Sedlnice jsou stěžejní potravinou, která plní bříška všech strávníků celé 3 dny po dobu klání. Tato firma v jeho zastoupení spolupracuje formou sponzorinku již několik let. No tak pokud si dobře vzpomínám, tak ta spolupráce trvá 5 let. 5 let. Já se každoročně zúčastňuji závodu. Dalo by se říct jako takový čestný host, ale nějakým způsobem se podílím na tom, pomáhat těm dětem navazovat háček, vylovovat ryby. Jako, tak v podstatě beru to i jako takovou formu relaxu, uniku z toho každodenního stereotypu. Děcka si to tady každý rok perfektně užijou. Letos si tady chytli krásné ryby, jeseteři, pěkní kapři. Musím říct, že fakt je to úplně kouzelná záležitost. Unik z toho každodenního civilizovaného světa, od těch notebooků, laptopů, mobilů. Jo? Myslím si, že děcka byly fajn. Bylo to super tady s nima. Trefili jste se do stejného termínu pořádání Skaličky jako každým rokem? Ne, teďka to bylo trošku ospíšené dříve. Měli jsme strach z toho, že jsou vlastně 3 zmrzlí, ale nakonec to počasí bylo úplně krásné, skoro letní. Vraťme se však na úplný začátek akce, kdy se vše připravovalo ještě v Sedlnicích. Samozřejmě dlouhá doba čekání, dlouhá doba příprav, nakupování, ne stranání, ale prostě hodně věcí, no. Spíš to sehnání těch sponzorů, potom sehnání vlastně těch věcných cen a plus jako výroba diplomů, poháru, medailí a všeho možného. To jsou však v uvozovkách jen věci,
které dotváří celkový dojem z akce. Velice důležité bylo její finanční zajištění. Tradiční sponzory již několik let po sobě získávají od samotné obce Sedlnice a také od společnosti Plakorček, společnost s ručením omezeným, z Mošnovské průmyslové zóny. Ta se zabývá výrobou plastových produktů pro interiérové i exteriérové vybavení automobilů. Další subjekty, které se podílely na dotváření celého koloritu akce, bylo i Sdružení pro rozvoj kultury a sportu Sedlnice a již zmíněný masokombinát Gurmán Sedlnice SRO. Těm všem je třeba poděkovat za podporu nejen sedlnického kroužku mládeže, ale i za podporu tohoto sportovního odvětví. Navíc se někteří ze zmiňovaných sponzorů aktivně zúčastňují této soutěže coby rozhodčí a tak bývají u toho, když se dětem podaří vytáhnout nějaký ten kapitální úlovek. Na samotný závěr v neděli předpolednem se chlapcům podařil ulovit opravdový kousek. Ano, byl jsem u většiny těch kapitálních kusů, chytili se tady kapři kolem 12-15 kg, krásní jeseteři. Všechno kolem metru. Tak třeba Matyáš vytahoval jesetery, Adam Sedláček taky, Matěj Chalupa taky vytahoval kapry, asi kapra a potom ještě jesetera, jo, takže jako jo, tak prostě jim to líbilo. První den zabrala 116 jeseter. Cože? No, 116 jsem tahal. Tam byl ten prut, na jeden z těch prutů. A to ti teďka pomáhal potom, ne? Ne. Sám zlo vytah? Jo. Ale kecáš. Ne. Ty máš 116, jo. Rezumuje, ne? A co jsi s ním potom udělal? Jsem se to zvednul, mi ho pomáhal Adam a Kuba. To jsme ho zvedali, no, to na focení a on se sebou mrskal. To byl, no teda. On se furt mrskal. No tak, to jsou zvědavý na tu fotku. Hej, Bogo, to najde. A zjomno se. Ty je to tady. To najde. Prostě. Já. Čkej. 121. 122. Jo, ty musím to dobře. Takže soutěž vypáře vyhrává. Vypojte si ho. Já to vyhrávám. Já jako osypaře, víš? Zkusíš si ho vzít? Jo, zkusím. Na vysáž mu. Ne, jo, sám. Prosím tě. Vytáhneš chvílu. Jako pocka. Vem toho barva, no. Zavolelo. No, no, ještě všechny za ním. Počkej, on nejde, to nejde. Ty si tuhle pojďte. Tak, ty si pojďte. Ty se na to zadil. Teď. Ty to na to. Tak, dívejte se na mě všichni. Tak, super. Okaťa ty noty na buben. Pouštíme? Pouštíme! On je takový zdochlý? Hej, pošleme ještě většího, prosím. Pošleme rovnou 180. Ne, pošleme jim. Pošleme ještě většího, prosím. Ne, pošli větší, já chci nejzůst. Pošleme ještě většího. Ježiš, díl. Ten tady ještě tak ho vyklop. Tak ho přesedne, on se odpočíme. Co? Možná, že je unavený, že? Tak ho ten bojí. Tak je i teplo. Po takovém úlovku a hlavně zážitku nejednomu vyhládne. No tak dámy, máte tu strávníka. Kdo škrabe brambory? Jo, po večerech. Budeš ti kousek? Chceš kečup? Dáme to dneska, dneska nechci kousek. A zase zeleninky si nabrčím na trávě, jo? Dám tu všechno.
máš výhodu, že jsi první, víš? Můžeš si vzít cokoliv chceš. Potom budou říkat, ne, to stačí, to stačí, to stačí. Ineško, jak se ti dařilo? Chvíli z něco? Jo, 17,29 a je se teda 1,10 m. Tam je 1,10 m, to byl ten stejný nebo? Ne. Byl to jiný? Jo? A jak jsi ho vytáhla, sama? Co to? Za ocas byl chycen. Jak se dá chytnout 1,10 m za ocas? Ty, jak je to možný? Asi to byla náhoda, ne? Asi, že... No jak jinak, že jo? Jak je to možné chytnout jesetra za ocas v těchto těch vodách? Tak ten jeseter proplouvá tím, jak má štíhlý dlouhý tělo, tak se stane, že tu montáž si natáhne přes ten ocas a zasekne se mu ten háček do toho. Jak když rybářovi do prstu, tak jeseterovi do ocasu. Takže je to náhoda? Ano, ano. Ještě, že se to nezasekne třeba rybářovi do ocasu, to by bylo smutný, že? To byla tečka? Tečka, to byla tečka. Jo. Dělali bordel v noci? Ne. Do 9, ale 9, půl desáté. A večerka? Večerka. To je, když zazvoní zvonek a oni všichni se spát. No tak to není úplně pravda. Děti, které prostě byly unavené, tak šly spát, ale jinak jako se chytalo v podstatě až do půlnoci. Jo, pak se stáhly udice a ráno, až se děti vzbudili, tak šly chytat. Bylo to v podstatě, nebyl to takový režim, že od česky se chytá do půlnoci. Prostě když se děti vyspaly, tak šly chytat a když se je to nebavilo, tak si dali chvíličku pauzu a nechytali. Tady oni vlastně chytali od rána, vlastně chytali, vlastně mohli chytat v průběhu třeba celé noci, ale vesměs vlastně jsou to menší děti, takže nevydrželi celou noc, jak třeba v loňském ročníku nebo tak dále, co vlastně kluci starší vydrželi celou noc chytat, tady okolo té desáté, někteří v 11 hodin šli spát, jo, a vlastně někteří tady byli dokonce v sobotu ráno, už o 4 hodin chytali, jo, prostě ranní táčata chytali a seděli chytali. Se včera už bylo trochu takové, po té dovednostní soutěži byli trošku utahaní, ale jako vydrželi. Vydrželi a jako si myslím, že se tady dařilo. Když odbyla v 9. hodina, jak to tady funguje? Musí jít děti spát, anebo se ještě loví a není tady hluk? Dokonce jsem slyšel, že tady je takové hrobové ticho, že ani tady cvrčí jenom žaby. Jako to. Ty jsou v noci slyšet. Žaby jsou slyšet, děti slyšet nebylo. Zaplať pambu, takže... Zase je to jenom obraz toho, jak jsou správně vedení. Ty tady jenom jsem slyšel samé jeseteri 1,10 m a ty ani čudlo? Útek. Tak co na to, co na to? Chytla, ale urvalo se. Urvalo? No. No tak aspoň něco, no. Zažitek aspoň je. Přímo konkrétně děvčata Ineska a Eliška měli na prutě, troufám si říct, že vizu, s kterou se absolutně nedalo nic dělat. To byl 20-minutový souboj a ta ryba fakt si dělala, co chtěla. A údajně tady mají vizu, která má 90 kg, takže to bylo opravdu jako adrenalin, to byl jako zážitek. Takže skutečně holky to nakonec dali? Ne, nezval tu rybu se nám nepodařilo otočit, střídali jsme se na tom a prostě ta ryba se vůbec nedala otočit. Prostě urvala to nakonec. Ten výraz správného lovce. Čeká na poslední minutu ještě. No. Na poledňáka čeká. Myslíš, že bude? To tak... Pan Víčkovi o poledňák je vždycky. Poledňák dívá, no. Paska asi se protáhne kolem ta nástrahy. V neděli 15. května okolo 13. hodiny se uskutečnilo slavnostní vyhlašování výsledků. Za dětmi přijel i zástupce vedení obce Sedlnice, místostarosta obce Stanislav Kotrec. Ten byl hlavním VIP hostem, který dětem předával ceny. Děti, vážení rodiče, všichni zde přítomní, tak já v prvé řadě musím poděkovat všem pořadatelům. Největší dík asi patří vám, vy žlutí, kteří jste si to tady odmakali. Dozvěděl jsem se, že není poražený, všichni jste vítězové. V této reportáži přeskočíme děti, které se umístily na pozicích, které nebyly medailové, i když si za účast na třídenním klání zaslouží uznání. To věděli i samotní pořadatelé, kteří každého z účastníků odměnili předměty, které jim zpříjemní jejich oblíbený koníček. Takže kdo byli o němi hírou z letošních závodů? Krásné třetí místo získal Matěj Kalupa. Gratuluju, teď tě dekoruju.
druhém krásném místě se zvuče umístil Adam Sedláček. Není to zmanipulované, že? Krásný pohár, krásný. Normálně ti ho závidím. Teď dá se dělám bož. Tak. Počínám tady. Tak. Teď si s tím pomůžu, pojď. Když mi to nespadne. Tak to vezmi. A to tam. Nejmenší a jakože vítěz. Tak, pojď. Jasný dobré žádlo dával. Jestujíš tady? Tradicí se již stává, že minulý vítěz závodů předává putovní pohár novému držiteli. No a další tradicí je i to, že vítěz dostává dort, o který se podělí se svými kamarády. Co ty jsi tu dost? Udržíš to? To je bomba. Jo, pojď to ukázat dětskám. Uneseš to, Maty? Ne, tak počkej, já ti pomůžu. Jo, jinak je to teda nádhera, to vám můžu říct, podívejte. Já tě s tím vyfotím, až se to zamačí. Akorát je, tento rok je trošku rozbředlejší, protože je na hezké počasí. Je hezké počasí, moc teplo, tím pádem ten marcipán, co na tom je, takže to se trošku rozteklo, ale jako je tam, ty vlnky tam jsou, je to pěkný, nádherný dort, nádherný, fakt. Klobouk dolů. Ježíš, to je roztopené. A jim to bude jedno. Tak. A chutná, chutná? Samozřejmě. Teď už jo. Ty jsi rád, že hodně zbylo, že, dortu? Já. Ty máš rád čokoládu, viď? Teď jsem rád, já čokoládu mám rád, ale... A čo, čokoládu? Já, no jasně, no jo. Ty to teda umíš prožívat, člověče. Pořadatelé také nezapomněli poděkovat i dospělákům, kteří se podíleli na zajištění zdárného průběhu celé akce. Ať už šlo o kuchařinky, děkujeme. Tady je malý dárek pro majitele, který nám to umožňuje. Děkujeme. A teď bych poprosil pana Skalického. Ale i toto speciální poděkování ve formě dárku putovalo do rukou šťastného majitele Viléma Skalického. Vilu, a to možná ty ryby, ale musím něco chytit konečně. Jo. Je to originál. Krásné, děkuju. Určitě nikdo druhý takový mít nebude. Podle předsedy rybářského spolku Sedlnice lze poděkovat za tuto zdařilou akci následujícím lidem. To poděkovat samozřejmě všem dětem, rodičům za jejich přípravu, Zdeňkovi Hryňákovi, Jardovi Žabenskému, holkám při vaření, rozhodčím, Petrovi Vaculíkovi, Jirkovi Foltovi, Jarkovi Sedláčkovi a prostě všem, co se vlastně podílí na této akci. A to vlastně dá se říct velké akci. Dojmy z této akce byly jen kladné. Vidíš, po těch třech, respektive třech dnech, jo, ještě jsou plní energie, prostě jsou tady prostě natěšení, prostě jsou tady rádi v přírodě a hlavně jsou pospolu. Je záruka, že vaše firma vlastně bude nadále podporovat tyhle ty akce? No určitě, co jiného podporovat v dnešní době než mládež. Jo, tím správným směrem, pozitivní a krásný vztah k přírodě, k vodě, a to si myslím, že je strašně důležité. Jak ty to vidíš, vlastně tu spolupráci mezi jednotlivými subjekty, kteří vlastně spolupracují vlastně s vaším spolkem? Tak s naším spolkem vlastně máme tak velice dobrou spolupráci s Radkem Svačinou a s paní Janou, která vlastně tady to vlastně mají to ve vlastnictví, tím pádem má to možný pronajmout, vlastně ano, pronajmout tu část
toho revíru, na kterém vlastně můžeme chytat, že já jako si myslím, že i to všechno to příroda, prostředí tady, všechno je krásné jako. Radičku, pro tebe moc. Na skalíčku. Děkuju moc. Děkuju. Setkal se s nějakýma negativníma jevama? Ne, já si myslím, že tady to vedení tady toho kroužku konkrétně, tak je špičkový, že kluci to moc zmákli a dělají to už nějaký pátek, tak to funguje, zaplať pánbu. Já bych jenom na závěr řekl, ať tento koníček, i když jsem se dozvěděl, že je velice nákladný, velice drahý i na čas, ať vám vydrží co nejdíl, protože váš vztah k přírodě a ke všemu by byl potřebný napříč všemi generacemi. Takže za to vám díky. Jak říkám panu pořadateli hlavnímu a všem ostatním za to, že vás uhlídali a ať se vám do příště daří v 8. ročníku. Jedna akce skončila a sedlničtí rybáři dětem připravují letos ještě jednu, která bude jakýmsi druhem soustředění u vodní nádrže Bartoňka a měla by proběhnout v rámci některého z víkendů. Bychom rádi v průběhu prázdnin jeden víkend třídenní pod stanem věnovali vám na Bartoňce. Jo, ale bude to záležet, jak se domluvíme s rodiči, aby jsme to nedělali pro 4-5 dětí, tím, že budou na dovolených, někde odjetí a tak dále. Jo, čili hlavně na vás, rodiče, bude záležet, abychom se domluvili na termíny. Já končím dnešní vlastně třídenní pobyt na Skalíce. Poskládejte si věci, byli bychom rádi, kdybyste nám pomohli případně to, jak se říká, dát do 100% stavu.